hodně. Předávám jí mikrofon a prosím, aby vyhlásila tu nejlepší z nejlepších. Dá-li se vůbec vyhlásit? Krásný večer. Já vám děkuju moc za to, jak se děvčata pozbudili. Mám radost každý turnus, že jste tak skvělé publiku. Já myslím, že holky se té role modelek zhostily nejlépe, jak mohly. Já si myslím, že ještě jednou jim pojďte dát obrovský potlesk! Jak vždycky říkám, to celé, co jste viděli, tak jsme zvládli asi tak cca za 3 hodiny. Holky neuměly chodit, neuměly choreografie, neuměly pózovat a to všechno my jsme zvládli. Já jim moc děkuju, byli neskutečně šikovní, já si myslím, že každý turnus je lepší a lepší. Dneska holky byly trošku ukecaný, ale zase o to víc měly v sobě švih a takový ty předpoklady na modelky. Tak a já teď půjdu k tomu, proč jsem sem přišla na to vyhlášení. My každý turnus vyhlašujeme nejlepší modelku. Nejlepší dívku, která buď udělala největší pokrok, nebo nejlépe se zhostila té role modelky. A tentokrát tady mám 2 kalendáře, protože nebylo možné udělit pouze jeden. 2 dívky z dnešního kurzu si zaslouží kalendář. A tím myslím, že všechny děvčata budou souhlasit, že to jsou ty 2 první dámy tady, co jsou nastoupené. Holky, pojďte sem, no vy 2. Skvěle předváděli, až skoro neskuteční. Takže holky, tady je kalendář od Agáty Hanichové, mimochodem, která vás všechny moc pozdravuje. Bohužel Agáta je těhotná, za pár dnů už bude rodit, bude mít miminko, tak proto jsem tady za ní já. Já doufám, že jsem vás nesklamala a že budete mít možnost s Agátou se potkat někde jinde, třeba na módní přehlídce nebo na nějaké akci. Tak holky, každá si vezme 1 kalendář, ještě jednou velký potlesk pro dnešní modelky vyhlášené. Ještě jednou promenádu, šup, já to chci vidět, ještě jednou naposledy, i tady s tím, pojď, dej si to první, tak, hezky si tam zapozuj, Tomčo. Taky, tak, to jsou dnešní modelky. Let's go around the corner. The boys say they want some Jimmy G's, but I really don't.
Thank you.
Třetího turnusu talent a třetí místo. Říkáme, že to nebylo akurát. Jo, Carlos. Já to nešlu. Hej, ne, sorry, teďka nemůžu, agentura mě přikladla jeden kšeft. No ne, tak jakože, víš co, erotické služby, no, gigolo, to tady půjdou mnou jednu důchodkyni. No jo, no tak jako nechce se mi, no, ale tak můžeme vyrazit někam potom, ne? No já si myslím. Tak jo, měj se, drahku, čau. Ahoj, ahoj Boženka. Ano, dojdu mě uklidit. Ano, úklidová služba mě dojde. No, ano, můžeš se jít podívat. Aj s dětskama, ano, ano. Puch, puch, puch. No, už mě klepu asi, tak já jdu, jo, měj se. Já, slušná žena, říkám z důchodu, uškrtnu ty 200 na úklid. 200, já jsem placený, prosím vás, minimálně 2000 na hodinu na profesionální služby. Vy jste normální úchyl, vy jste mě sem došel znásilnit. Já, Tak sakra voláte na naši agenturu, diskrétní to je, chcete tady erotický služby, já sem přijdu jako gigolo, ne? Tak co mě tady vykládáte jako o úklidu? Já jsem chtěla uklidit? Tak to není možné, já si sem někoho zavolám a jdu na mě sem jakýsi já končím, já tady opravdu počistná žena kolik roku a to kolik se vlastně vedete? Your hand, and from your lips, she drew the heart.
Thank you.